Vítejte u prvních březnových zpráv. V posledních dnech se hodně mluví o zpronevěře peněz z městských organizací. Podle všeho za to může v tuto chvíli jediný viník. Vyšetřování ale ještě probíhá. Sportovní areály Studénka SRO a SAK Studénka PO, to jsou společnosti, ze kterých měl údajně bývalý ředitel zpronevěřit zhruba 5,5 milionu korun. Policisté odboru hospodářské kriminality krajského ředitelství zahájili v minulých dnech úkony trestního řízení pro podezření ze zvlášť závažného zločinu zpronevěry, kdy poškozenými měly být dvě organizace z Novojičínska. Kriminalisté jsou na samotném počátku prověřování, přičemž budou pro prověření celé věci shromažďovat a analyzovat všechny potřebné informace a materiály. V této chvíli byla ukončena veřejnosprávní kontrola. Na základě této veřejnosprávní kontroly jsme obeslali bývalého pana ředitele, aby se dostavil k řešení, a samozřejmě budeme tu škodu vymáhat potom, kdo ji vlastně způsobil. Samozřejmě je to otázka, jak rychle se podaří tyto záležitosti, ty finanční, narovnat. Bývalý ředitel neplatil ani faktury a hrozilo, že se zimní stadion ocitne bez proudu. Proto mimořádně minulý týden zasedalo zastupitelstvo města, kde proběhlo schválení půjčení peněz na nesplacené faktury především za energie. Chod SAKu by to ovlivnit nemělo, podnikáme kroky tak, aby naši zákazníci to nepoznali, to znamená zimní stadion, sauna, bazén, restaurace, bowling, všechno jede v normálním stavu. Budeme hledat samozřejmě úsporná opatření, tak abychom tu částku, kterou vlastně ta škoda vznikla, aby se nějakým způsobem minimalizovala, abychom ji v průběhu toho letošního, maximálně příštího roku dotáhli do nuly. Na posledním mimořádném zastupitelstvu padla i slova, že v celé kauze selhal kontrolní systém. Podle starosty tomu tak není. Já musím říct, že kontrolní orgány, co se týká ze strany městského úřadu, neselhaly. Tady to fungovalo podle platných směrnic. Dá se říci, že na základě podnětů kontrolního orgánu se na celou tuto záležitost vlastně přišlo. Tady došlo k určitému selhání vlastně přímo na postu statutárního zástupce a těch lidí, které vlastně řídil. Podařilo se nám spojit s bývalým šéfem příspěvkové organizace, který se kvůli probíhajícímu vyšetřování nechtěl ke zpronevěře v tuto chvíli vyjádřit. Na 9. národní konferenci kvality ve veřejné správě v Brně byly 19. února slavnostně předány ceny Ministerstva vnitra za kvalitu a inovaci ve veřejné správě za rok 2012. Cenu do Studénky si přivezl i náš městský úřad. O ceny Ministerstva vnitra za kvalitu a inovaci soutěžilo celkem 40 organizací. Dále byla udělena cena personalista veřejné správy, kterou získal Kamil Dominik Slapnička. Už třetí ocenění v inovaci obdržel Městský úřad Studénka. Tentokrát za interní projekt elektronické zpracování požadavků. Toto ocenění jsme získali konkrétně za náš projekt Zásobník akcí, který v praxi znamená to, že občané, ředitelé, institucí, organizace městskému úřadu podávají různé náměty, podněty na výstavbu nových objektů, na úpravy ve městě, na zajištění údržby. My tyto informace a podněty zhromažďujeme a pak tomu vedeme odpovídající evidenci a s těmito podněty nakládáme. Tohoto ocenění si nesmírně vážíme, protože v rámci celé České republiky cenu za inovaci získali pouze kromě Městského úřadu Studénka, Městský úřad Strakonice, Městský úřad Prachatice a Magistrát města Plzně. Další ocenění na zdi městského úřadu neznamená, že usne na vavřínech. Už v tuto chvíli Studénka bojuje ve veřejné soutěži o nejlepší webové stránky a elektronické služby měst a obcí. My se hlavně připravujeme na to, abychom poskytovali kvalitní služby veřejnosti, ale pokud se týká úsilí o získání nějakých dalších cen a ocenění, tak bych zmínil to, že jsme se zapojili do soutěže Zlatý erb, a to s naším projektem Dej tip. No a samozřejmě budeme uvažovat o tom, jak uspět a v čem uspět i v příštím roce v soutěži Ministerstva vnitra za kvalitu veřejné správy. V soutěži Zlatý erb Studénka excelovala už v loňském roce, kdy získala cenu v kategorii Nejlepší elektronická služba za videopřenos ze zasedání zastupitelstva. Ve dnech 18. a 20. března v době od 8 do 16 hodin budou v sále městského úřadu přítomní pracovníci finančního úřadu v Novém Jičíně. Ti umožní daňovým poplatníkům odevzdat daňová přiznání.
Rada města Studénky vyhlašuje výběrové řízení na post ředitelka příspěvkové organizace Sport a kultura Studénka. Své žádosti můžete do 8. března odevzdat písemně na městském úřadě. Více informací najdete na webu města. V pondělí 4. března bude v městské knihovně zahájena výstava dřevěných hlavolamů Václava Obšívače. Některé z nich si budete moci i vyzkoušet. Výstava v knihovně bude k vidění v hodinách určených veřejnosti až do 30. dubna. O den později, 5. března, vás knihovna zve na přednášku s pilotem posádky Tatra Tomášem Tomečkem. Začátek je v 17 hodin. V neděli 10. března pořádá Český svaz žen v Dělnickém domě dětský maškarní ples pro děti. Na zábavné plesové odpoledne přijede malé i velké pobavit oblíbený klaun Hopsalín. Začátek je ve 14 hodin. Architektura 21. století, to byla další přednáška v městské knihovně. Nejvýznamnější moderní stavby dnešní doby představil návštěvníku mladý architekt Ondřej Hozák. Přednáška začala ohlédnutím za architekturou 20. století. Bauhaus, škola, bez které by moderní architektura byla nemyslitelná. Kubismus, funkcionalismus, art deco, to jsou styly, které významně ovlivnily naše vnímání současných staveb. Následovala ukázka těch největších proudů architektury a představení nejvýznamnějších architektů 21. století. Jedním ze začínajících je i Ondřej Hozák, který odstartoval kariéru ve svém oboru dost nezvyklým a poměrně odvážným způsobem. Vzhledem k tomu, že jsem se vydal na cestu neobvyklou, což znamená, že jsem se nenechal zaměstnat v kanceláři, ale že skutečně to dělám na vlastní triko, jak se říká, tak dělám spíše menší stavby, jako jsou různé detaily, přístřešky, ploty. Každý úkol je velká výzva, protože je to velmi náročné na detail a v takových větších realizací mám asi tak dva domy. Získávání zakázek je pro začínající architekty na volné noze alfou a omegou jejich kariéry. Je to nesnadné, nicméně pokud k tomu přistoupíte s maximální pokorou, to znamená, pokud pro vás malá zakázka je také zakázka, nemáte problém s tím začít opravdu od nějakých plotů, přístřešku, tak si práci najdete a pomalinku se samozřejmě posouváte dál k větším věcem. Většinou to funguje tak, že další práci dostáváte na základě doporučení, což znamená, že tedy musíte se snažit odvádět práci co nejlépe, aby se na to nabalili v budoucnu další zájemci. Proces navrhování stavby je dlouhotrvající komplexní záležitost a zahrnuje několik částí. Pokud někomu děláte dům na míru, tak je velmi důležitá právě ta první fáze, ta studie, kdy vlastně navrhujete ten prostor, navrhujete objem toho domu. Potom zpravidla následuje další fáze, což je projektová dokumentace pro stavební povolení, územní řízení, stavební řízení. Později se někdy dělá také ještě prováděcí dokumentace a úplně optimální si myslím, že by bylo, kdyby ta celková spolupráce dopadla tak, že se ten architekt s těmi klienty stýká i po ukončení té stavby, že je s nimi v kontaktu, že s nimi řeší to, jak ten dům se chová, jak funguje. Krása architektury nespočívá jen v celkové kompozici stavby nebo více objektů, ale také v jejich vyladěných detailech, které stavbě dávají jiskru a duši. Někdy to můžou být opravdu drobné věci, které potkáte ve veřejném prostoru na náměstí a řeknete si, to mne zahřálo jakoby u srdce, to je ono. Mezi nejvýznamnější architekty můžeme zařadit i našeho Jana Kaplického. Ten je představitelem high-tech stylu, ale experimentoval také s organickou architekturou. Jeho stavba Lords Maria Center získala prestižní Stirling Prize, což je nejvýznamnější britské ocenění pro architekturu. Muži HC Studénka mají za sebou poslední kolo základní části sezóny. Na domácím ledě v sobotu 22. února bodovali a porazili soupeře z Krnova 4-1. O góly se zasloužili Merta, Pokorný, Oršulík a Sikora. Na muže čeká ještě několik zápasů play-off. Po 22 kolech zabírají čtvrtou příčku v tabulce. Na první místo už ale Studénka nedosáhne. Na další zápas našich můžete zajet v sobotu 2. března do Krnova. Poslední tři kola zbývají stolním tenistům do konce sezóny. V divizi mužů zabírá Studénka po víkendových výhrách třetí příčku. Orlovou porazila 9-4 a nad Ventem Kyle zvítězila 9-3. Bčko remizovalo v Příboře 9-9. Nový Jičín prohrál proti studáneckému Cčku 4-14 a Dčko stejným výsledkem podlehlo Frenštátu pod Radhoštěm. Přijít podpořit stolní tenisty v závěru sezóny můžete už příští víkend.
Zprávy s datem 1. března jsou u konce. Přeji vám hezký zbytek dne.